Ahoj, vítejte zpět u Crusader Kings, já jsem Bobson a dneska to bude opravdu, opravdu libový. My začínáme tam, kde jsme skončili a to je taková trošičku nemilá situace, jo? Nám totiž umřel král Ondřej a teď jsme král Vytislav II, 21-letý zobák a v podstatě jsme ještě neudělali vůbec nic, vůbec nic a to bude úkol na začátek pro dnešek. Nějakým způsobem se tady nějakým způsobem to vlastně přežít. Takže začnem, začnem perkama, rozhodně pojedem z Ship a já už vidím, že tady mám meritokracie a extra levies a mně by se hodilo tohleto. Chain of loyalty a likeable, kdybych měl direct vazal a jeho názor vazalu plus 10. Takže ale na to si musíme počkat. Každopádně jsou šikovné talenty, které se nám budou hnedka hodit. A my si vezmeme co by si vzali. Takže tohle ani ne. Stevarči plus 3 je rozhodně dobrý, ale my budeme income plus 10% chtít. To je moc šikovný fokus, takže se budeme soustředit na příjem, aby jsme měli nějaký ty peníze. Momentálně jsme ve válce, takže to bude asi slabota, ale, ale peníze budou potřeba. Takže první, co rovnou uděláme, protože budeme mít problém s vazalama, takže pozvem na hostinu, což nám zajistí nějaký ten jejich názor na ně jejich názor na mě a musíme si zařídit radu. Takže my rovnou ty nejsilnější vazely pozveme, uděláme z nich svoje, ideálně svoje rádce, čímž to si zařídíme u nich, uděláme si u nich očko. Takže Spitihněv z Nordmarku, to je výborný kancléř, ne kancléř, stevat je správce, výborný správce, šup a už máme plus 4, takže potřebujeme to dostat do kladných čísel co nejrychlejš. Uh, Pelhřim z Mecklenburgu, to je můj brácha a ten nás má rád, takže že bychom tam dosadili Časlava, ale Časlav je, on není moc dobrý v tom člověče v té diplomacii. Um, dáme tam Časlava a pak to když tak změníme, jo, až nás bude mít rád, hele, plus 19 a dáme si domácí aféry tentokrát nezajímá má stolik prestiž, ale domácí aféry znamená, že si zlepšujeme názor vazalů. zvedá se to 0,2 za měsíc až 5, takže to je dobrý. Tady nám Česlavu v Skildra moc nepomáhá, ale dobře. Maršálem bude. Maršálem bude nějaký můj dobrý, silný vazal. Tady, hele, Henrik ze Sleska. Jo, super, takže minus 1, to je dobrý. A špionem bude Vytislav II. z Míšně, můj bratranec. Asi jo, proč ne? Jo, to je taky silný vazal, takže dobrý. Takže, takže co jsme tady poobsazovali? Já nemám manželku? Aha, no počkej, proč? Ona má titul, aha, doprčit. ona má titul a proto není... No to mě podrž teda, Je. Yeah. Koho jsem si to vzal? Nějakou Agátu na špagátu? Ach jo. Tak jo, no, tak co se dá dělat. Takže ještě se podíváme na ty svý vazaly. A vytisla z Míšně, jasně, toho jsem udělal špionem, stevardem. A nějak z Nitry. Jú, ten nás extra nemá rád. tak na toho si dáme svej. Tak, tím jsme si zajistili, zařídili teda radu. Podíváme se do svýho a potřebujeme nějakou, nějakou léčitelku. Gertruda, Eliška, Eliška je výborná léčitelka, nebo Gertruda, ne. dáme si Elišku moje. Můj přítel, přítelkyně má demand conversion, ona není, jak je to možný? demand conversion. A ještě, aby ti to nebylo líto, tak, vítejte, vítejte. A ještě, aby, aby, aby jsem si tě, jo, teda, jako, tak budeš můj kurt fyzi. A já na ne, to nemám peníze. Já na to nemám peníze, tak to budu muset počkat, ale měl bych si to zapamatovat každopádně. Tak, co tu dáme dál? Nebezpečná frakce. U. 140%, diskontent 33%. Může poslat ultimátum za 14 měsíců. A o co tady jde? 8, 8 členů. Aha, minus 50. Minus 50 názor v Čersku, v Gostyni. Aha, já vím, proč to je. To je totiž velice jednoduchý. Oni to jsou všichni ti pravdoláskaři slovanský nešťastní, no. A oni nemají rádi, že jsem jiného vyznání. Tak doufejme, že se ještě chvíli udrží na úzdě. Tak, my můžeme vytvořit alianci s Václavem. A, ah, jasně, se svejma těma. Se svejma... Co to jsou? Moji bráchové, ano. Takže rozhodně. Tak, můžeme Zdislavu... Ty ta nás extra nemá ráda. Zdislava je co? To je můj vazal dvě hlavy. Aha, aha. To jsme možná mohli urvat tu hlavu od ní. My můžeme legálně uh, za to uh, no, zavřít, zamřížovat a zatknout, ale 27% to je málo. Já až si ji trošku přátelíme, tak to uděláme. Tak jo, kdo očekává? Prybina očekává místo... V... No, to máš smůlu, Prybina, to už je obsazený, takže místo v radě nedostaneš. A můžeme si uzurpovat mazovi, to musí počkat. Tak jo, tak... A, bishop nás nemá rád, to je trošku taky problém. A máme... No, máme problémů, že nestíháme to řešit. Takže první, co musíme vyřešit, je, že prodáváme válku s Polákama, ale... Dobrý je, že na tom se pracuje, takže to za chvíli bude vyřešený, doufejme, takže ano, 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 tak a co se děje, co se děje, Dělal jsem všecko, co se mohl, pelhříme a zpětí ale <těk> ti dva se nějak nemají rádi, <těk> pardon, takže buď to se můžeme postavit na stranu pelhříma, anebo nebo no hele, asi se Ježíš Maria, ztratíme 20 od jednoho z nich. Asi se postavíme na stranu svého bráchy, na Pelhříma, Takže z vychladní a s se stanem kámoši. Každopádně, ale teď jsem chtěl ještě něco říct, a už nevím co, jo. Každopádně ty Poláky bychom potřebovali teda zmastit, ideálně co nejrychlejš. Tak, 33 dní, až to dobijeme. Tak, moje sestra z Byslava z Utrechta. Co máš za problém? Zbyslava je, je zoufalá. Skupina hostů ji zatlačilo do rohu. Jo, to je ten můj fís, to je ta moje žranice. Chudák nikdy nebyla na tom dobře s ostatníma. Tak, buď to si můžu získat 15 názorů tím, že ostatní odvedu pryč a získám na ní háček. To nevím, jestli vlastně potřebuju. A nebo pojď Zbyslavo, řekni nám něco, ztratím 20 názorů Zbyslavy, ale získám 10 názorů všech ostatních hostů a to se mně hodí. Takže to uděláme. A já si to na chvíli ještě pauznu a já se chci podívat na tohleto. A šampionů mám 7 ze 7, to je dost málo. To je dost málo, potřeba bych nějaký šampiony. A bráchu, nechci, aby šli do války. Vítislav Zmíšně, nechci, aby šel do války. A ty běž, ty nechoď, pribináček klidně může jít. Ota ze žadce, no, ty by nemusel. Teb taky ne, ty máš mizernou, ty bys tam hnedka dostal na zadek, na to taky, tak. A mohli bychom zkusit možná podívat se, a nemáme peníze vlastně. Napřed musím tu válku už vyhrát, bože můj, se to vleče jak smrad, Poláci jední smradlaví, tak jo. Tak jo, všichni získali 20 názorů, takže to je výborný. A plus 10%, tak bohužel budeme muset. Budeme muset. Tady. Tady to dobít. A s touhletou armádou budeme muset porazit tady ty šašky. Jinak se dál, se obávám, nepohneme. Tak jo. Já musím jenom opatrně. Já tam musím mít s celou tou svojí armádou, tak, aby nedošlo k nějaký mílce, protože na koho to útočí? Tady na kujavu, tyjo. Já myslím, že... Ale počkej, já jsem vlastně, já už vím. Já jsem ztratil? Ne, nestratil jsem. Ztratil jsem všechny aliance, no. Hele, ale mám syna. Tio, to ani nevím. Mám syna Havla. To je můj air Čoveče, To jsou věci. A chtěl bych, aby si se učil s Tevartshipem asi ještě. Tak, a mohl bych tě rovnou zkusit někam provdat a tím získat nějakou dobrou a, alianci. A chtěl bych teda inheritable trade, ty chtěl bych, jo, zase mi to nabízí nějaký. On nemá žádný, on nemá žádný ten trade, nic nepodědil, to je zklamání. To je zklamání. Tak, za koho, za koho. Ideálně nebyl by tu takový ten úplně top, nebyl. Takže. Takže asi buď tady Vesex anebo Tuskany. Tak co můžu získat? Hele, 4000 vojáků, tak to je dobrá aliance, takže tě prodáme za, za nějakou chladnou anglickou paničku, ale prostě potřebuju pro jistotu, může se hodit uh, nějaká aliance. Tak, co moje armáda, jak je na tom? 3400 mám, dobře. Uh, dobře, tak, kolik mám teďka tady armádu, když to spojím dohromady a ještě za mnou jde nějaká, ty jsou ještě pořád se mnou asi ve válce, takže ti jdou se mnou a já to mám teďto číslo nevidím. 3700, tak to je dobrý, to je dobrý. Tak, to jim natlučeme a tím bychom, doufám, pevně doufám, tu válku mohli vyhrát. Jo, tak jo, jo, hele, než na to zapomenu. Eliška je můj physician. Physician neboli léčitelka. Tak, super. A můžem tady někoho... Oh, to ne, nepotřebujeme. Ne, nic. Hele, to Polsko. Chci to Polsko, jo? Chci to Polsko a myslím si, že když porazím tady tu armádu, tak se docela slušně přiblížíme. Právě tady budu muset chudák, chudák je honit. Počkej, počkej, ne, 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 vezmeme to tudy. <laughs> Na mě si nepřijdeš. A, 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 ju. to bude, ju, co se děje? Uh, vidláci v Boleslavi jsou v dobré náladě, mm, sklizeň byla úspěšná, cesty jsou bezpečné, super, nabízej mi 20 peněz, nebo tam můžu poslat vojáky, ale získám 60 stresů, protože jsem content, spokojený, zajímavý, a nebo to můžu reinvestovat a získat tam developer. ne, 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 hele, 20 peněz, 20 peněz dobrých, a získali jsme nějaký navíc, jo super, ten zpětí je dobrý, ale zas mi získal navíc nějaký peníze. To je fakt jako docela šikula, tak a nicméně já se musím soustředit na to, že teda jdu do války a chtěl bych, ale no tak, chtěl bych tady na něho zautočit. Tak, super. Tím moji tady spojenci jsou trošku pomalejší, ale to nevadí. Jo, je to tam. Je to tam, 27%. Ty jo, to jsem toho moc nezískal, teda. Tak to je docela zklamání. Tak budeme dál dobíjet, asi no. A ty jo, jsem se, že získám víc procent. To jsem fakt z toho docela, docela zklamaný, jako, pravdě řečeno. No nic, ale to je tím, že on má tady, on mi tady dobil tady ty území, no nic, tak já budu dál dobíjet jeho území a časem se k tomu dobéřeme. Um, tady ta válka se fakt vleče. Poláci jedni smradlaví. Nemám je rád, evidentně. Tady ty, myslím, ty ve hře samozřejmě nic proti skutečným Polákům. Uh, ne, že bych teda. Já vlastně nevím, já s nima nemám moc zkušeností. Možná je to tak dobře. Tak, a rozdělíme tu armádu, nebo počkej, uděláme to jinak. Rozdělíme to tak, že si. E, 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 e. teď jsem to už rozdělil takže to zpátky spojíme a oddělíme oddělíme kolik, budu potřebovat tak tisíc levy a oddělíme, dejme tomu tady zigmund stana, tak a ten zbytek vezmeme a ještě zkusíme je natlout znova oh, jak to, že je tam, jo, aha to jsou ti moji, jsou ti moji spojenci to je dobrý, že, i když už s nima nejsem spojenec, tak oni zůstali v té válce hm. jo Zajímavá věc docela. Tak. Jdeme, jdeme mu ještě na Potřebujeme pořádně ho oslabit. Kam deš. Kam deš, kam deš. Pojď sem, kam jdeš. Jo, to je honička. Honička po celém Polsku, ale tak podíváme se, že jo, po krajině, jak to tam vypadá. Co se děje? V Boleslavi... V <laughs> Boleslavi to vypadá, že se tam zbouřejí vidláci. Buď to tam můžu osobně dojet a získat názor plus 30, anebo jim můžu zvýšit uh, daně a nazdar. Hele, tak uh, dojedem tam osobně. Ah, uh, trable na turnaji, její denánku. Co se stalo? Uh, můj, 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 můj zprávce z je tu a jako vždycky je totálně nesnesitelný kr kretin a má nás celkem rád, i tady ten pařím nás na, takže hele, můžeme z vám <laughs> strčit, aby spadnul do, do um, końckýho toho, koňského napajedla, aby jsme to tak jako lehce to, ale tím by se stal naším rivalem a to nechceme, takže víš co, já si jenom prostě vezmu tady, že ztratíme 12 stresu. Tak. A tady ty Poláky už potřebují konečně stlout. Tak, dobrý, povedlo se. Povedlo se, povedlo se. Klidně mi můžete přijít na pomoc a dostanete taky jednu po hlavě. Tak, super, kolik máme? 33%, jo, to je nekonečný normálně. Tak zkusíme ještě získat tady lubuš třeba. Tady se nám to hezky vyvíjí, tady to vypadá, že brzo, brzo, získá. Navíc jsem tu jeho armádu už srazil na čistých 800, takže už celkem není moc, není moc hrozbou. Ani pro tady tu moji slabší armádu, což je dobře. A, jelikož ta, ta, je hodně slabá, koukám, že nemám ani, nemám ani šéfa armády, maršála. Tak, tak, kolik? 49 takže ty půjdeš tady do Kališe a ty, armádo, tady oddělíme zase pár levíků, aby obléhání pokračovalo. Dejme tomu 500, 600 by mohlo stačit a jednoho tohoto. A tady těch 2000 si vezmu a půjdu dál mlátit po hlavě. Tak, dokud to nevyhraju mě teda pěkně zdržuje, ale prostě ti Poláci musím, musím už to, musím už zabrat a konečně to vyhrát tady tu válku. Neutíkej, stejně tě chytím. Ty jo, hele, ha, tak tady nedojde k dobíjení, tak zkusíme jít sem a dáme si tady takhle a co je tahle armáda, jo dobrý, to by mělo být v pohodě. Tak zkusíme dobít něco jiného, tak, kdo mi to píše z čeček? Aj aj, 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 hele, už je to tady. Už je to tady, povstání. Ou, ou, ou. Ne, já bych potřeboval, ještě bych potřeboval trochu času. Tak, uh, co můžu udělat? Buď to, no to ne, to ne. Rozhodně jako nebudu nepodlehnu tady těm vidlákům, takže nedá se nic dělat. Kde nám po... ty, jo, 2000 povstání, tak to je mazec. Ty jo, takže Gostyň, Rupin Blota, Legnica no, máme co dělat teda tak, kde jsou ti Poláci už jsem je tady tady nám to e, kolik mám, 69% tak musíme napřed ty Poláky takže tady máme postání, tady, tady, tady takže vezmem tuhle armádu a zkusíme aspoň něco tady těch 2000 e, ty jen tak neporazím tam budu muset svojí velkou armádou a to uděláme hnedka potom. Tak jo. Takže tady těch 2000 půjde sem. Je dobrý, že jsem ty Poláky už konečně opravdu stloukl po hlavě, takže už nemám ani jako nějak zapotřebí dále dobíje. Teď už stačí jenom hrát o čas. Takže bych se mohl postarat, zkusit postarat tady o to povstání a pořešit aspoň to teda. No. Tak. Asi dobrý. Asi dobrý. Hele, tady to povstání, ne všechny ty povstání asi stihnu. Kam jdeš? Kam jdeš? Šmankote, hele, pojď sem. A ty pojď, ty pojď sem, tak. Mám rád očas s těma Polákama, no. Jako to předání moci je vždycky trošku problém. Já myslím, že jsme to zatím zvládli docela dobře. Tak. Eee, hele, dobrý. Uh, dobrý, ty to vypadá, že jsme to, že jsme to porazili. Je to tak, počkej, pauza, pauza. Jo, hele, dobrý, ty tu jejich největší armádu jsem porazil a tím jsem to vyhrál. Tak jo, tak uh, to je fajn. Tak teďka už potřebuju jenom prostě dobít uh, nějakou část toho Polska ještě a získat nějaký ty procentička na svoji stranu. Co mi to nabízí? Hunt za 67. Uh, Stres a prestiž. Ani ne, člověče, ani ne. Mně se zdá, že bych potřeboval spíš uh, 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 za co dát peníze. Já bych potřeboval uzurpovat. Hele, můžeme požádat papeže, dobře, ano. Můžeme můžeme uzurpovat tu mazovi. Kolik to chce? 250. To musíme počkat, až nám zaplatí ten papež. A můžeme pozvat šampiony, to by jsem chtěl. Tak, protože jich máme málo a máme malou, ty je tolik, o co se musím postarat, já to normálně nestíhám. Máme v Hradci, máme špatnou tu, špatnou kontrolu. On ten Hradec ne a ne se změní z té slovanské pravdy, už mě s tím fakt štvou Hradečáci, člověče, stejně jako z Hradce. Dělejte s tím něco, dělejte s tím něco, protože já bych potřeboval, já bych potřeboval, aby ten Hradec byl v pohodě. A moc tady žongluju, tady moc věcí najednou a nestíhám. Tak jo, díky, peníze použiju samozřejmě na vytvoření království Mazově. A proč to nejde? Ježíš, on je ve válce. S kým ty seš ve válce? A to je pořád ta válka mezi tou sandoměří. Ježíš, kote. Tak, a tady tomu arcibiskupovi bychom mohli poslat pár peněz, aby nás měl rád. Tak, abych už neměl problém s tím, protože ono totiž je to docela důležitý, jo. Když vás ten, ten váš arcibiskup nemá rád, jo, tak potom nefungují ty relace a nezískáváme od něj daně, levíz, jo, no no, je dobrý, když nás má rád. Tak, e, to je v pořádku, že nás má rád. Co ta Zdislava, už nás má ráda? Ne, ta nás ta nás úplně, úplně totálně nemá ráda, ale pomalu to tady nabývá, to je zvláštní, nevím, jak, jak to... Nevím, jak je to možné, ale ještě s tím počkáme, až budeme aspoň na, dejme tomu, 80%. Tak, teď se musím postarat tady o ty Poláky už konečně. Tak, tady tu mini armádu, tady, ou, ou. Jaj, boha jeho, naše manželka byla zabita. Ou, tak to jsem nečekal. Ají, to jsem nečekal, no tak ale, tak si najdem novou. Hele, máme jednoho syna, to je málo, potřebujeme víc najdem si někoho novýho. Eusebia, Řecká, A je, čím já to mám omezený? Maximum age 25, a, ale jo, to bych chtěl, já bych chtěl age difference all a maximum 25 let a chtěl by sem nějaký dobrý trade získat, jo. A, ale tady budou, ježiš, to jsou všecko děti, já nechci se provrat za děti ještě možná tady tak Matilda, ale já zase z, z, nějaká Brumhilda z, z, z toho z Wartburgu, ty to já nechci. Já chci. Um, no, no. S takovou nezískám žádný dobrý trade. Možná, kdybych to. To je taky z Řecka, Gabriela Kaka, Kaka Busová, Katarína Turing, Turingenová. No, nabídka stojí za starou bačkoru co vám budu povídat. Hele, asi si vezmu tu Eusebi. Ona je sice ortodoxní, ale my si k sobě k cestu najdeme nějak. My si k sobě cestu najdeme. Hele, odpouští, ambiciozní, je... A co to je? Generous je velice a, štědrá. A my ji předěláme. Tak, my ji předěláme. Dobrý. Takže tady nám vypršela teda aliance s touhletou ženštinou, ale to nevadí. Pojďme na ty Poláky už. Uf, toto se vleče opravdu. Tak. Pojďme ještě dobít Kališ. Tady dobíme, tady dobíme, tady dobíme. Já myslím, že, že až tady dobijeme, dobijeme ještě, dejme tomu jedno, dvě územíčka, tak už to bude. Hele, Orbán přišel. Ty jo, nějaký Maďar by chtěl být mým šampionem normálně. Maďároš Guláš, RDD, er ale je dobrý, ty jo, tak já ho beru. Já ho beru, Provdáme ho za nějakou českou, hele, demand conversion, šup a je to, a seš katolík a nečum. A provdáme tě za, a teďka můžeme slevit trošku ze svých nároků. Provdáme tě za nějakou dobrou s learningem, třeba Hmm, to se vždycky hodí mít, jo, nějakou s dobrým learningem v, ve dvoře, protože z nich pak můžete udělat, kdybyste potřebovali novou léčitelku, tak je dobrý mít někoho s vysokým learningem na svém dvoře. Takže třeba za tady tu Beatrix, tak. <laughs> Ježíš Maria, ten náš slavný, ten náš slavný papež to teda nedal vůbec a křížová výprava byla neúspěšná, no tak jsme ztratili stovku a nezískali nic, no, tak to se moc nevyplatilo teda. Hele, můžeme můžeme Tomáš Odrováč toho můžeme vyplatit, dobrá práce. A už můžeme uzurpovat si to, nemůžeme si to pořád ještě uzurpovat. Tak jo, takže si tady zase odmázneme tady ty nesmysly. A pojďme už to Polsko dobít konečně. Tady tu armádu můžeme rozpustit, protože ona nás stojí zbytečně peníze. A chceme, chceme dobít ještě jedno aspoň územíčko těm Polákům. Pojďme do toho. Ať můžeme se v klidu soustředit tady na jiné věci. Tak, hele, tady. Tady už 31 dní, Sladké úsměvy a malé lži, ale ale, havle, havle. Erl, on se jmenuje Earl Havel of Herefordshire. No tak, to je hustý. A po mamince. On získal titul po mamince. Tak, to je hustý. Takže, ale to znamená, počkejte, že získal charming, jasně, jasně, ale znamená to teda, že on je můj vazal? Ne, on není můj vazal, ale on není mým. On není. mojím dvořánem. Ale on je vazalem Jarldom of Mercia. No to mě podrž. To je divný, ty jo. Můj syn a následovník a není mým. Ne, je, je vazalem někde jinde. Znamená to? Co to vlastně znamená, ty jo? Znamená to, že když po mně podědí, budeme se na Succession, tak získá všechny moje tituly a pravděpodobně si ponechá ten titul Herefordshireu nebo ho ztratí. To mi není teď jasný, jo. Získám tímto jeho území nebo ne? Hmm. No, to je otázka. Já myslím, že možná i jo, ale nejsem si tím jistý. No, my si to myslíme, ale nevíme to, jak je v jednom slavném filmu, že jo. Takže hele. Poláku jeden smradlavej, tvrdomíre jeden tvrdomlíčkej. Tady máš na guláš a nečum. A konečně, konečně jsem spokojený, že jsem mu to natřel. Tak, disband, disband armádu. A co jsme získali? Získali jsme to je Henrik, jasně, získali jsme teda jeden, dva, tři, čtyři, pět území a hnedka je někomu předáme. Ale komu? Komu bychom je předali? Máme někoho, komu bychom to chtěli předat? Za, kolik, za koho jsme provdali tu Zbyslavu? Aha, tak budeme hledat nějakého dobrého vazala. Takže se podíváme možná do svého uh, do svýho dvora. Máme tady, hele, kdo je tohle? Toho můžeme propustit a předělat, ten mě nezajímá. Máme tu nějakého dobrého potenciálního vazala, já bych jsem chtěl ideálně, kdyby to byl někdo, koho, kdo mě má rád, aby to byl katolí. Hele, co tady ten Petar? Ne, ten je ošklivý a navíc je na Hele, Orbán, Andreja. Máme tu nějaký šampiony, ale kdo je tohle? Ondřej Lubic, your nephew. To je můj synovec. Ten by jako šel, jo, ale problém je, že on Můžeme ho předělat? Nemůžeme, proč ne? Nemá nás rád, no to je logický, ale možná kdyby ho, kdyby jsem já ho vlastně, co kdybych já mu dal s educate child, já si ho, jasně, hele, já si z něj udělám svého varda, neboli že budu jeho ochránce a změním mu kulturu a změním mu, změním ho na katolíka, tak, Teďka mu dohodím nějakou ženskou, nějakou mladou, ideálně. Třeba Adamu a Anna z Ne, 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 počkej, někoho dobrýho, někoho, někoho fajnového. Co třeba někoho s dobrým learningem třeba. To se vždycky hodí. Tady, ale chtěl bych, aby byla maximálně age difference 5 let. Zvoní Míra von Paula. Ty jo, tady to jsou jména. Hele, Karika. A to je nějaká srpka šmradlavá, Tu nechci nějakou Italku. Nebyla by tu nějaká... Nějaká trošku Eliška třeba. Eliška, Eliška z toho z, Ři, z Hele, co třeba Sára Fredericks dotyrová z Alborgu. Norka. 17 let. Ne, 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 to je moc stará. Hele, dobromila skravař. Češka, pravdařka, Taky. A můžeš si vzít dobromilu z Proč ne? I když ona je taková jalová. Proč já bych ji vlastně mu provdával? Hele. Ne, ne, ne. Majka. Zkusme ještě najít někoho. Irky. Nechci. Francouzský. Hele, co třeba tady ta? Má klejmy, ale ta má nějaký ošklivý tyto. Ošklivý vlastnosti. Ach, hele, zkusme, zkusme, na, zkusme najít nějaký dobrý trade. Už, už se to vleče, takže třeba co třeba tady ta Matilda. Matilda, proč ne, hele, Matildo, beru tě. Tak. A. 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 Teď jsem. Kurňa, teď jsem ho ztratil. <laughs> uh, tak. Uh, Matilda. Matilda. Tady Ondřej Lubic a dáme ti tituly, dáme ti tituly polácké, tady všech pět. Mně se trošku nelíbí, že je mu teprve 13. Já nemám rád, když moji vazalové jsou ještě děti, jo, ale občas se dá udělat výjimka, když vím, že do toho dorostou a navíc on je, ale on není z mojí dynastie, on je z Lubic. Ale je zdáleně můj příbuzný, takže, takže nevadí. Nevadí. Já myslím, že to bude docela, že to bude docela dobrý vazal. Tak. A mohli bychom ještě create Dutch of Mazovia uzurpovat si a ji nemůžu je ve válce. Ježíš Maria. Titul. Můžu získat, můžu udělat titul Dači of Mazovia. To je kde, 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 kde. Kde je Mazo? A ah, tady. Dobře. Jo, to jsem chtěl udělat. Takže to můžeme udělat. A rovnou to můžeme lupnout tady tomu uh, eh, Tak trošku pořádek si udělat v tom svém království. Nikdy není na škodu. Čím míň vazalů máte, tím líp. Takže já vždycky ty tituly se snažím rozdávat a vytvářet. Takže můžeme, můžeme vlastně tady s... Kdo to je? Jo, to je ten můj syn, tak můžeme si s ním udělat alianci. A chtěl bych ještě... Tak, a ten tvrdomír, s kým je ve válce? Jo, to je pořád dokola ta válka o tu kujavu, ježíš, to se vleče jak smrad. A možná bych do toho mohl stoupit, když na tím tak přemýšlím. Hele, přišel nějaký šampion, výborně, takže toho si zrekrutujeme. Oženíme, ať má nějaký děti, ať máme, ať máme děti na svém dvoře, ty se vždycky hodí, takže ti tam lupneme třeba tady tu italku, to je docela úplně jedno, jenom chci, aby měli děti, abych měl nějaký nový dvořany. Eliška Slavníkovec už není můj Kurt Physician, protože ona odešla z mýho dvora, že? Je to tak. No, naštěstí, hele, teďka vidíš, tady jsem získal tady tu Beatricu, takže ty budeš můj novej, nová lečitelka. Čím větší learning, tím líb, ona je to teda filozof, takže je to sice doktor, ale filozofie. <laughs> A ona se to naučí, ona se to naučí. Já jí věřím. Má moji důvěru. Tak. Uh, proč tady ten pajdulák není vazalem dobře, je mojím vazalem, tak já bych sem chtěl grant vazal a tebe udělat vazalem. Tak, dobrý, takže si to seřadíme. Takže máme tady máme tady čívdom Lubuš, máme tady Slesko, Mazově mi patří, Pomerálie mi patří. Hele, už jsme tady získali ten Nordmark, takže získali jsme od Švédu, tady to malý území. Ještě by to chtělo dobít tady tu ranou. Uh, takže to uděláme, to bude rychlovka. Hollywood, Conquer County. Já nemám prestiž, ty vado. A co Hollywood? Co to stojí? Já nemám, já nemám nic, já nemám nic, ale mám nějaký peníze, hele. takže můžeme udělat hunt, aby jsme získali prestiž. A máme tady perk, takže potřebuju já to vůbec ještě. Co je tohle? Mantly tyranie menší. Hele, tyranie menší nechci. Já bych jsem chtěl ideálně taxmen, jo. Větší, větší, vyšší daně, no. Ale chci tady domestic affair, chci napřed teda ty vazaly si nějakým sem posichrovat. Potom půjdeme tady cestou uh, vlastně většího zisku peněz. Tak, uh, tak, to, tak, tak jsme udělali spoustu, Udělali jsme spoustu nějakého jako a můžeme to chvíli pustit a nechat, nechat věci, věci, jít svou cestou. Každopádně, jak jsme na tom s těma marš šampionama, ještě by to chtělo víc. Tak, co se děje? Zas ten zpětí hněv. Pane bože, pořád na něj narážím, i na tom lovu. A co se děje? Příšera jako z nějakých mítů možná je to Bůh v zvířecí formě největší, největší vysoká, kterou jsem kdy viděl. No jo, tak co s ní budeme dělat? Hele, tak buď to ji ulovíme a bude nás to stát 10 stresů, protože jsme, protože jsme humble. Co to je humble? Vlastně humble je, že nejsme jako, no, prostě nejsme arrogantní, ale nenapadá mě tyto český slovíčko. No, anebo to věnujeme svýmu bratrovi, anebo z hněva necháme. Ať má zásluhy, jo, necháme z hněva. A získáme na něj háček. Háček se vždycky hodí mít na silného vazala, takže, takže dobrá práce. A získali jsme 150 prestiže, super, takže rovnou tady se vrhneme na toho mlčich mlčislava a mlčich chvosta. Na to nám bude stačit nějaká jenom lokální armádička, si myslím. Uh, tři To <laughs> je docela s kanónem na mouchu, ale. Uh, jistota, jistota. Hele, co je tohle za? Co je tohle za armádu? Ta je neutrální vůči mě, takže. Uh, tak. Uh, šup tam a tady to rovnou disbandem, to nepotřebujeme. Ono to totiž stojí peníze, jo, ono to stojí peníze, hele ty ona, už je mám, ne? Ještě tři roky. Tak na koho bychom ještě mohli zautočit, jo? A než, než tady to nechám běžet, tak já bych se chtěl rozlídnout kolem a kolem. A přemýšlel jsem, se to Bavorsko, já bych chtěl tu plzeň zpátky. Ale ty má jenom tisíc armády, jo? Ty na tom taky nejsou kdo ví, jak dobře. A i ten Eticho. Co kdyby ho zavraždili? Pomohlo by to nějak rozdrobit trošku? Asi ne. Já bych chtěl ideálně, kdyby se ten. Kdyby se to Bavorsko rozpadlo, pořád se mi to nějak nedaří, takže my možná zkusíme... To, no. A ještě to, počkáme s tím. Počkáme s nějakýma čachrama. Já jsem myslel, že bych tam mohl poslat vlastně svýho špionmástra, aby se tam podíval tomu na zoubek, ale zatím si ho necháme, necháme si ho v tom módu, že se snaží odkrývat schémata proti mně protože když ho někam pošlu, tak ztratíme tady tu ochranu vlastně proti, šp proti špinavým schématům, proti mě o 14% a a, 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 šance, že něco objevíme, to teďka, kdyby jsme umřeli, tak jsme ve velkých problémech, ve velkých problémech. Potřebujeme teďka být, jako v klidu a neumřít hlavně, jo. Tak, co se děje? Jo, to je ten můj vazal, který jsme získali a On se mě, Aha, na něco se mě ptá. Dobře, dobře. Jo, my jsme ho vlastně získali jako varda, proto mi to dává tady ty upozornění. Dobře, tak. Tady to dobijeme, to bude hned. A my si zatím můžeme podívat. Hele, šampion Jaroslav. To nechci. To má Nula Marshall, to je, co to je nechci takovýho šampiona. Jdi pryč? Hele, Lubomír umřel. Kdo to byl Lubomír? Pauza. Uh. Hmm, nevím. Časla z hněv. Tak teď jsem to odklikl moc rychle a nevím, co se vlastně stalo, no. Nevadí. Tak, tady je nějaká marný odpor. To bude rychlý. A my si mezi tím... Já tady mám strašně moc upozornění. Já ne s tím vždycky prohrabu. To je hrůza. Vůbec, vůbec nevím, hele. Vůbec nevím. Tak. Vidíš? Jo, hele, už je to tady, jo. Můj Uh. můj špion za mnou přišel, že tady někdo proti mně něco kuje, ne, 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 nepřipadá v úvahu, absolutně ne, to si nemůžem dovolit, takže ještě, ještě si ho ponecháme, toho špion master, aby pěkně odhaloval, kujme, pikle, pikle, kujme, tyjo, zemřela moje teta, tetka, tetka, Nedá se nic dělat, no, moželas, to se občas stává. Tak, dobijeme tu ranou, ať, ať to máme za sebou, tak 100%, tak to byla rychlovka, to bylo jednoduché, můžeme udělat disband a pověnujeme tady ten kus Kus země, pověnujeme a jinak to uděláme tady tobě. Takže pelhřím Grand Titles, tak, než ho tam někde hledat mezi tisíci lidma. Tak, koho jsem to zajímul? Olgu. Tak, tě propustíme a stane se z tebe katolík. To jsou věci, co? To ta čumíš. Tak, máme ještě nějakýho vězně? Jo, to je ta Olga. Tak, dobře. Tak jo, tak můžeme to pustit. Hele, můžu jít na... Můžu jít na naturu někam nějakou, získat si trošičku ty pěty, to se rozhodně hodí, takže pojďme na to do Jeruzaléma za 125 peněz, do Vatikánu za stovku, ale do Vatikánu za stovku, tak je čas odejít. Tak jo, nějaký frakce proti mně? Ani ne. Akorát Stibor ze Znojma, hele, můžeme. E ne, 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 co se děje? Šel jsem na pouť a moje skupinka se zmenšila, někteří odešli. A stalo se to, že se teďka všichni bojíme, jelikož máme málo strážců a to je alarmující. Juj, takže buď to si můžu najmout lokální nějaký strážce za 50 peněz a získám 35 stresu, protože jsem humble. Protože jsme, protože jsme spokojení a moc toho od života nevyžadujeme. Ty já mám docela blbý trade, koukám na to. Humble, content, Klidný, spokojený a nenáročný. <sík> Jediné, co potřebujeme, je ochrana pod Pána Boha. Ano, ano, přesně tak. Jo, hele, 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 hele. <sík> Tvrdomír zemřel. Jo, nemám tě rád. Dobře ti tak. Tvrdomír jeden smradlavej. Budiš ti konec. Kdo je Konrad Slavníkovec? Proč ho tu mám připnutýho? Nevím, ale mohl bych ho najmout. On je, on je, kdo on je? Hm, nevím, proč ho tady mám připnutýho člověče, ale je to slavníkovec. Nemohl bych ho pozvat, invite to Kurt. A je docela dobrý šampion, ty jo, já ho, já ho beru jako. Hele, takže a teďka Polsko je ve válce s kým? S Nordmarkem? Ne, počkej. Proti komu to tady? Kujava Jevarson of Boldholm, kdo to je? To moc nechápu, kdo na ně teď útočí. A ještě útočí proti. A ah, hele, Spitihněv, ten můj Spitihněv, útočí na hajčí v domov Pomerania a snaží se to získat Svatou válkou. Ty jo. Hele, ale já bych to chtěl pro sebe, já nechci, aby ten Spitihně hněv se moc tady roztahoval. Takže já přemýšlím, že na to tvrdomíra druhýho zautočím já sám a to sice tak, že rovnou a chtěl bych Conquer dači na to nemám, ale mohl bych Holy War for dači na to taky nemám. No vida, tak já dokud se nevrátím z té poutě, tak na to stejně nemám. Tak dobrý vědět. Hele, co se děje? Betrotetken Mary, kdo, kdo, kdo. Konrad, jo, to, dobrý, to je ten Konrad. tak vemte se a budíš spokojen. Výborně, hele, stal jsem se pilgrimem, 5 plus 10%, Perknight plus 2% a za každého šampiona a 375. Pajet pěty, takže já myslím, že můžeme v klidu si to tady rozdat s tímhletím tvrdomírem na ten bude v velice rychle, takže Holy War for Dutchie, Declare War. A tady si uděláme armádičku pěkně ve šlubsku. Um, race All. Tyjo, ty nám to pěkně hraje, že jo? Ten začne hrát taková divoká hudba, když se dáte do války, se mi líbí. Tak, půjdeme obsadit valeč a půjdeme obsadit Tady, hele, tady je nějaká válka. Tady teda, tady je nějaká armáda. Tak možná bysme tam mohli poslat. Jo, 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 do domů. Možná bysme tam mohli poslat. Jo, dobrý. Ty jo. Tady je nějak moc těch armád. Musím, musím být opatrný. Takže pojďme sem. Bude o to tu armádu nedrobit. Tak. Tady se bojuje, tak to je jednoduchý. Pribina is not sweet, to mě mrzí, pribináku. Tak, 9% jsme získali, tady máme dvě armády, který, co je tohle, hostile, ofrene. Jo, to jsou nějakí ti švédský útočníci, Jo, tak my si musíme dát pozor, jako. Tady je, docela, tady je to docela hustý, tak si musíme dát, hele, chtěl bych toho pribinu svejnout a můžu za to utratit 75 prestiže. Jo, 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 to beru. Potřeboval bych, je, je, to powerful, je to powerful vasal, jo, je tady ta pěstička a powerful Vassal, ty, ty je dobrý mít všechny na své straně, takže i, i, za cenu, že to bude stát nějakou prestiž se a vyplatí investice, tahle tak. A ty jo, teď tady na mě furt něco skáče, hele, někdo mi nabízí, jo, kdo to je? Václav z Dobříně mi říká, že jako má nějaký stánky v Praze, a nabízí mi, nabízí mi, že zainvestuje, jo. Že mi tam postaví Mason's Workshop, co to je, to je nějaký, to je nějaký stavitel, Mason, Mason, nevím přesně, ale můžu rychlejš stavět a hlavně, hele, daně, plus 10%, ale bude mě to stát 25 peněz. A nebo mi tady postaví kováře, daně 20% a armáda údržba minus 10%, to je dobrý. A nebo můžu rychle vidět, pat, jo, tak to budu kováře chci. To je dobrý, to je hodně dobrý. A to je tím, že je ten stevar chip, tak mi to nabízí občas takovýhle, takovýhle vyfikávky, vychytávky. Tak, a teď si musím dát bacha, já doufám, že tady ten až to dobije, že na mě nebude tady útočit, jo. Neútočí, útočí, dobrý, tak jo. Tak, zkusme získat to Polsko, teda ten zbytek toho Polska, tady to je myslím Pomořansko, je to část Pomořanská, ani nevím, každopádně, tady už, tady už se to chýlí ke konci. Ty jo, co ten tady? Já ten tady nahání ty Poláky. Tak, vyhráli jsme 35%. Hele, já se trošku bojím, jo. On tady má armádu kolik? 1400 a 2300. To jako není úplně málo. On, on sice není, jako primárně do mě nejde, ale je hostile, to znamená, že... Hele, dobrý, jo, Zajímali jsme malého ev, tvrdomíra. Ne, počkej. Jo, Zajímal jsem jeho sestru, ale stačí to na to, abych získal 100% ve válce. Takže můžeme můžeme říct, co je tvoje, to je moje. Super. Tak jo. Tak to je super. Ty jo. Nah, my jsme úspěšní. My jsme úspěšní. Podívej se. A co je to za dači pomeránia, takže pomeránia bychom mohli uzurpovat, nemohli nemáme peníze na to zase ale mohli bychom to někomu pověnovat teď to všechno asi patří mně, co já když si tady podívám, jo to všechno patří mně a to není dobrý to není dobrý takže komu bychom to mohli věnovat potřebuji zase nějakého dobrýho vazala a co ten, hele, jak jsem ho získal jak se, ten můj příbuzný. Jak on se jmenoval? Uh, Orbán, Miroslav, Eufrozína, Radislav, kde ho mám? Když jsem ho získal do svého dvora, ne? Konrád, tady, hele. On je dobrý šampion, jo. Mě trošku mrzí, že ho ztratím, ale zároveň je to slavníkovec, takže mm, akorát on nemá žádný děti. Hele, ale Branislava z Retrají 20, nějaký děti udělá, já mu věřím. A budeš můj nový vazal. Hele, co je v rodině, to se počítá, jo. Takže asi tak. A my bychom klidně mohli create Duchy of Greater Poland. Ano, ano, ano. Jak to, že to ještě nemám. Uh, tady to by jsem chtěl věnovat čiž ten Ondřej of Lubuš. On má tituly, on má jenom ty nízké tituly, ano. Takže ti ještě pověnuju titul Velkého Polska, to je Dači. Dači titul, tak. Jmenuje Santok. Takže podívejte se, jak jsme se rozšířili. Získali jsme Nízký Slesko, Velké Polsko, Santok, Pomeransko. A pomo, pome, pome. Čověče, počkej, jaký je v tom rozdíl? Tohle je Pomeránia a tohle je Pomerália. Aha, takže tohle je Pomořansko a to je Pomo, Pomořalsko. Já nevím, jako nejsem zeměpisec, jo? Nejsem, jo? Nejsem. Tak, ale myslím si, že si vedeme moc dobře, že jsme toho dneska udělali Hafec a kopec už máme a už máme, počkat, já se jenom podívám, tady na velká rozhodnutí. A kdyby jsme chtěli udělat nový uh, empire. Když já už jak motám češtinu a angličtinu dohromady, tak uh, už, už, už mě utíkají ty český už mě utíkají ty český ekvivalenty některých těch uh, anglických názvů. A takže prostě. Uh, nevím, nevím, čím to je, jako nemůžu si najednou vzpomenout uh, Empire, uh, Empire v češtině, prostě já jsem úplně už z toho vygumovaný. jo, ale nicméně, uh, potřebujeme na to Exalted Among Men, to nejsme, to nejsme a ještě dlouho nebudeme, nebo 120 Realm Size, máme 67, 67 územíček, těch county, potřebujeme 120, to taky nemáme, a nebo můžeme mít aspoň tři království a pak stačí 80, tak ještě 13. A nebo my bychom možná mohli zkusit získat takovýto... Tady, hele, Southern, uh, Jižní, uh, Již, Southern Baltic Empire. A na to potřebujeme 88 county z toho, toho, tady z toho, tady z toho empireu. Uh, a 500 peněz. Tak, ještě potřebuji 30, no, aby jsme, aby jsme se mohli stát a, velkým vládcem. A jinak, co takhle Unite West Slavs, musím kompletně kontrolovat východní slo, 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 východní Slovany. A to je, prosím vás, takže ještě potřebuju Prusko, potřebuju tady kousek, ježíš Maria, kousek bílé Rusy, no, tak to bude docela těžký získat. A potřebuju Sandoměř, ste, Stežičů, Nízký slesko, Kujaviu, no a ještě máme co dělat do příště, rozhodně, hele, ještě máme co dělat rozhodně do příště a s tím se s váma loučím, nezapomeňte, že mám Discord, byste se chtěli přidat a děkuji vám za lajky, like, za komentáře za zhlédnutí ze všeho nejvíc a mějte se hezky, uvidíme se u dalšího Let's Play z Crusader Kings 3. Ciao, ciao!